Já nevím, tam za mnou přišel, že nemůže pokračovat, no, že se mám připravit a jít na to, no. Takže? Nevím, co mu je, nevím. Co se stalo, no, tam byl jsem v reverzu vlastně a zůstal jsem tam klečet moc dlouho a neviděl jsem vůbec puk, že vyletěl, pak až jsem si všiml, že až v bráně, no. Je to nepříjemný, no, tam mít ještě k tomu zastavu 2-1, rozeběhlýho zápasu, no, ale tak. Co se dá dělat, no, je to sport a dělám to rád a